občany chceme, aby v prostředí vyrůstaly i další generace studentů. Generace, které se budou učit vlastní zodpovědnosti, nejen vlastní zodpovědnosti a nejen se starat sami o sebe, ale taky se starat o ten svět kolem nás. Ano! Chraňme naše práva a pečujme o naše okolí. A nebojme se zvednout hlas, pokud máme co říci. Iniciativa, díky které tady jsme, a také nás podpořili rektoři našich univerzit. Šesti největších brněnských univerzit se spojili, aby společně a jednohlasně odmítli návrh reformy vysokého školství. Aby podporovali svoje nadané studenty. Proč? Protože to bych plánuje snížit finance školám o 30% a dodatečný příjem, který měl být školné, se tak stává pouhou záplatou. Záplatou, která tento výpadek, který stát nechce vysokým školám dávat, nenahradí. My zaplatíme drahé za stejnou kvalitu a může nás potkat to, co potkalo studenty Anglii. Po zavedení školného tam došlo k nárůstu poplatku o 900%. Chceme to platit. Chceme kvalitní školy.